Ještě jednou dobré odpoledne. Vítám vás na webináři o moderních a inteligentních řízených Wi-Fi LAN sítích. Moje jméno je Jaroslav Prodělal a zastávám v naší společnosti pozici konzultanta a obchodníka. Většina z vás mě bude znát, protože jsme spolu už přišli do styku. Kdo ne, kontakty na mě budou k dispozici na konci prezentace. Náplní dnešní prezentace bude krátké představení naší společnosti, následně obsah celého webináře. Rád bych se s vámi taky podělil o jednu důležitou informaci, o které možná ještě nevíte, ale je celkem zásadní pro zejména pro IT manažery a administrátory. Pozval bych vás rád na další webináře a ukázal nám naše kontaktní informace, kde nás můžete kontaktovat, kde nás najdete. Co se týká náplně, tak my se budeme obecně, na začátku obecně bavit vůbec o tom, co to ta řízená Wi-Fi síť je, nebo co dělat, jaké otázky si položit, jaké kroky udělat, pokud chcete zavést ve vaší společnosti organizaci řízenou Wi-Fi síť. A o tom, že vlastně ty Wi-Fi sítě v dnešní době nabývají opět, nebo ne opět na významu, ale na významu víc, než tomu bylo v minulosti. Tam položíme si ty otázky, co řešit při budování a při správě Wi-Fi sítě. Ukážu vám, jaké jsou možnosti, jaké topologie vlastně můžete použít pro vaši Wi-Fi síť a řekneme si, co vám taková moderní Wi-Fi síť může přinést. Veškeré tyhle ty informace, o kterých tady budu mluvit, tak budou ze začátku obecné, ale budou založeny na technologiích, které poskytují produkty společnosti Aruba, což je vlastně ta druhá část dnešního webináře, kdybychom si představili společnost Aruba, její portfolio produktů a to, co vlastně vám její produkty ve spojení s Wi-Fi sítěmi nabízí. Naše společnost Oldany Group je na trhu od roku 2005. Od začátku se věnujeme moderním automatickým technologiím v oblasti IT. Začínali jsme v podstatě se správou Linuxových a Windowsových systémů s tím, že jsme se věnovali vysoké dostupnosti webových serverů, vlastně klastrů webových serverů. Postupně v roce 2007 jsme se začali věnovat virtualizaci, co se týká služeb a souvisejícím technologiím a to je v podstatě hlavní náplní našeho podnikání do dneška. Jsme partnerem významných hardwareových i softwarových dodavatelů. Zmínil bych tady pro dnešek je to zejména Aruba, společnost Aruba, která dodává řešení Wi-Fi LAN sítí, o tom bude dneska řeč. Jsme partnerem společnosti VMware, společnosti Veeam, Dell, IBM, HP, Fujitsu, Citrix a všech velmi významných hráčů, které můžete vidět i tady na tomhletom slajdu. Věnujeme se i vývoji vlastních projektů. Z těch bych zmínil zejména náš projekt B-Scale, který umožňuje vytvoření a správu virtuálních serverů v našem datacentru, to znamená ve veřejném cloudu. Správa potom probíhá buď přes webové rozhraní nebo přes mobilní aplikaci. Naším druhým stěžením projektem vlastním je vývoj tenkého klienta, který je zaměřen na virtuální desktopovou infrastrukturu. Jmenuje se TikTok od FinClient Oldany Group a v podstatě jedná se o zařízení, které je poměrně hodně výkonné a to dneska vyžadují právě protokoly podporující virtuální desktopovou infrastrukturu, ale využijete to i v případě, že máte třeba remote desktop services a potřebujete vlastně nějakým způsobem vyřešit redirekci multimédií, přehrávat ta multimédia na straně klienta. Náš tenký klient je, co se hardware týká, založen na platformě Intel Atom
A software je tam potom vlastně upravený Windows Embedded systém a sami si k tomu, jsme si k tomu naprogramovali, vyvíjíme vlastně software pro centrální správu těch zařízení, které v síti máte. Mezi naše stěžejní služby patří samozřejmě dodávky hardware a software. Věnujeme se, jak už jsem říkal, virtualizaci a to jak serverů, tak desktopů. S tím souvisí i budování a správa privátních cloudů. Zůstali jsme stále pořád u externí správy serverových systémů Linux a Windows. Aktuálně děláme i VMware samozřejmě a to všechno jsme schopni vám poskytnout v komplexních implementačních a konzultačních službách. Mimo to se věnujeme například synergickému vývoji aplikací, což právě souvisí třeba s projektem TikTok, kde jsme si vyvinuli a v podstatě vyvíjíme dál ten software pro centrální správu, věnujeme se vzdělávání a školení, mezi které patří i tyto webináře. Můžeme vám poskytnout součinnost při přípravě podkladů pro specifikaci výběrového řízení a v případě, že máte nějaký větší IT projekt, tak buď když jsme součástí, nebo když jsme jeden z dodavatelů toho projektu, nebo i úplně samostatně jsme schopni vám pomoct s řízením celého toho projektu, tak aby to dopadlo pro vás co nejlépe. Tak a nyní už k samotnému tématu webináře. Tady na tomhletom obrázku je poměrně názorně vidět, proč vlastně Wi-Fi je vůbec potřeba a proč Wi-Fi nabývá na významu. Je to dáno tím, že zařízení v dnešní době se používá spousta smartphonů, spousta tabletů. Tyto zařízení potřebují pro svoji plnohodnotnou funkci síť. I když můžeme namítnout, že máme k dispozici dneska mobilní sítě třetí generace, tak to není pořád plnohodnotná náhrada pro běžné připojení k síti, zejména pokud s tím zařízením chcete fungovat ve firemní síti, chcete přistupovat k firemním zdrojům. Chcete, abyste tam měli nějakou rychlost a hlavně nebyli omezováni FUP, což je dneska největší problém mobilních 3G sítí. Takže z tohoto důvodu vlastně je potřeba vyřešit přístup těchto zařízení k celé vaší interní síti. Druhá věc je, že co se týká uživatelů, tak uživatelé samozřejmě potřebují přistupovat třeba k vám, a to jak vaši zaměstnanci, tak případně i vaši dodavatelé nebo externí spolupracovníci, je potřeba zajistit bezpečnost rozdělení provozu, ale musíte jim nějakým způsobem de facto poskytnout ten přístup k té vaší síti. No a dalším důvodem je, že vlastně v minulosti díky tomu, jak to vypadalo, tak ta nutnost mít Wi-Fi nebyla taková, když to dneska vlastně díky těm důvodům, co jsem řekl předtím, je to v podstatě nezbytné, aby ta Wi-Fi vůbec byla. Respektive dneska s příchodem toho konceptu Bring Your Own Device, to znamená přineste si vlastní zařízení, na kterém můžete u nás pracovat, tak je potřeba, aby ty Wi-Fi sítě byly, protože jsou zařízení, která se nedají připojit do klasické pevné sítě. Navíc v podstatě využití toho Wi-Fi je jednodušší v tom, že vy nepotřebujete nikde řešit kabeláž. Nemusíte. Nemusíte v podstatě vůbec někde budovat, vrtat do zdi nebo podobně, protože můžete využít právě té Wi-Fi sítě. Ale když chcete samozřejmě takovouhle Wi-Fi síť použít, tak ta Wi-Fi síť musí na to být dostatečně nadimenzovaná, musí mít dostatečný výkon a rychlost, aby se nechala použít nejenom pro pár zařízení, ale opravdu pro hodně. Vemte si jenom jediného uživatele, který má notebook z Wi-Fi, telefon z Wi-Fi, tablet z Wi-Fi. Jeden uživatel, tři zařízení. To je v podstatě, dá se říct, dneska nějaký základ, protože to má skoro každý uživatel. No, ten důvod, proč je potřeba ta rychlejší a výkonnější Wi-Fi, je tady zase zvýrazněn pomocí obrázků. V podstatě vychází to z toho, co bylo na předchozím slajdu, že díky nárůstu vlastně počtu těch zařízení, nárůstu počtu uživatelů krát počty zařízení,
a tím, že spousta služeb je dneska provozována jako služba nebo po internetu, nebo si chcete přehrát video, tak že vám zrůstá vlastně nárok na přenosovou rychlost a vůbec data obecně. Potřebujete rychlejší a výkonnější Wi-Fi síť. Tady samozřejmě se můžeme pořád bavit o tom, jak moc potřebujete tu Wi-Fi síť mít řízenou, jaké vlastnosti by měla splňovat, jestli vám na to nestačí nakoupit si nějaké access pointy, které budou samostatné síti. To ale si dál ukážeme, že není úplně vhodné řešení samozřejmě u nějakého firemního prostředí. Tady jsem sepsal v podstatě nějakých pár bodů, které předpokládám, že si položí každý, kdo chce vybudovat nějakou Wi-Fi síť ve firmě, anebo kdo ji spravuje, tak bude spoustu z těch bodů řešit. Začneme tím, že budu řešit technologii, jestli 2,4 GHz nebo 5 GHz. Jo, dneska i ty zařízení, ty mobilní, prostě umí komunikovat už na frekvenci 5 GHz. Co je zásadní věc, kterou budu řešit, je bezpečnost. Budu řešit to, jakým způsobem a komu zpřístupním vůbec přístup do té Wi-Fi sítě. Budu řešit to zabezpečení vůbec uvnitř té Wi-Fi sítě. Hodně důležitá věc je roaming, aby uživatelé se mohli po té firmě pohybovat bez toho, aniž by se museli nějak přehlašovat. To je jako naprosto nezbytná věc v podstatě a hlavně ten roaming musí dobře fungovat. Jo. To znamená, že musí být dobře vyřešeno to, že některé, aby když máte třeba například od jednoho access pointu silnější signál, tak aby automaticky nějaký systém právě, který v těch moderních Wi-Fi řízených sítích je, aby vás přepnul na ten access point, který má větší signál a aby se vás ty access pointy pořád nepředávaly, protože to samozřejmě je nějaká režie, která je. Ten roaming je tady velice důležitý. Kapacita sítě. S nárůstem počtu vlastně jakoby zařízení, který potřebujete, musíte řešit přenosovou rychlost, aby ta Wi-Fi síť dosahovala určité přenosové rychlosti, protože víte, že dřív to bylo tak, že ta Wi-Fi síť nebyla tak výkonná, jako je třeba síť pevná, stále pořád jako nebudete dosahovat toho, co můžete dosáhnout po klasickém kabelovém připojení, metalické nebo optickém samozřejmě. Nicméně, co se týká té kapacity sítě, musíte i vyřešit počet podporovaných zařízení, protože ty jednotlivé access pointy, k kterým se uživatelé přihlašují, tak mají určitou kapacitu. A vy musíte zvolit takové řešení, abyste mohli vlastně ten počet zařízení obsloužit. Jo, nemůžete koupit obyčejný access point, protože zjistíte, že na něj se dostane maximálně 10 zařízení a pak už je hotovo. To zařízení to nestíhá, což je právě příklad nějakých levných access pointů, které můžete koupit kdekoliv, jakémkoliv e-shopu na internetu, tam tyhle ty limity existují, jo? Protože tam jde tam o výkon procesoru a o tu architekturu toho řešení jako takovou. Co je potřeba řešit v těch Wi-Fi LAN sítích? Určitě budete chtít řešit správu koncových zařízení. A to zejména v případě, že ty zařízení nejsou firemní, ale že to přijde někdo zvenku, že to je externista, nebo že naopak vaši zaměstnanci si nosí své zařízení. Budete to potřeba řešit nějakou správu, budete potřebovat monitorovat ty zařízení. Co budete určitě řešit, je rušení. A vůbec jakoby kvalita toho signálu. Je potřeba zase zvážit, že ty levná zařízení, která jsou běžně k dostání, pravděpodobně obstojí v nějakých komplexnějších architekturách nebo vůbec jakoby v nějakých budovách. Bude tam problém s tím roamingem, bude se vám to rušit, nebudete mít dostatečně dobře vyřešeno to, aby všude to pokrytí skutečně bylo, tím pádem ta Wi-Fi síť bude těm uživatelům vypadávat a budou s tím mít problém. Další věc, kterou je potřeba řešit, je monitoring té sítě. Jestli se tam nepokouší někdo probourat, co se na té síti vůbec děje. Kdokoliv třeba přenesl dat, jo, a takovéhle věci je potřeba určitě řešit. Další věcí je napájení a spotřeba.
důležité je to napájení. Jo. Potřebujete zase access pointy, které třeba jsou napájeny Power over Ethernet, abyste nemuseli ke každému access pointu vůbec řešit extra napájení. Jo, to už je třeba v dnešní době poměrně běžná věc, samozřejmě, ale zase to zařízení musí být dostatečně dobře navrženo, aby vůbec, jakoby co se týká třeba zase počtu těch uživatelů těch zařízení, které tam jsou připojené, tím pádem vzrůstají nároky vůbec na zatížení toho zařízení, tím pádem na spotřebu, tak aby to zařízení to zvládlo, aby to ten Power over Ethernet vůbec třeba utáhnul, takže musíte mít to zařízení na tohleto připraveno. Potom správu těch jednotlivých přístupových bodů. Představte si, že máte těch přístupových bodů 20. Kdybyste měli každý přístupový bod zvlášť a museli jste třeba provádět aktualizaci firmwareu, museli byste se na každý připojit, restartovat ho. Když budete chtít udržovat nějakou politiku, nějaké zabezpečení na těch access pointech, to prostě bez centrální správy nejde. Jo, protože to by bylo tak náročné, že aby se to nedalo, a nedalo by se to uhlídat. A ono to ani v podstatě nejde, jo, protože při takovém počtu, dobře, když máte v organizaci jeden, dva access pointy, tak nepotřebujete asi řešení řízené Wi-Fi sítě, ale ve chvíli, kdy jich tam máte skutečně už víc, tak to se prostě nedá. Navíc musíte, navíc přijde, když nemáte dobré řešení, tak můžete přijít vlastně i o to, co řešíte, tu bezpečnost třeba. Někdo jiný přijde, připojí si do sítě nějaký jiný access point, vy to vůbec nezjistíte a bude si tam prostě provozovat Wi-Fi pro své zařízení. No a v neposlední řadě budete určitě řešit cenu a to, jak pořizovací náklady celého řešení, tak potom provozní náklady. Ty provozní náklady hodně souvisí s tou správou těch přístupových bodů a s případnými škodami, které by vám mohly vzniknout, kdyby to nebylo dobře vyřešené. Tady už vycházíme vlastně z toho, co nabízí řešení od společnosti Aruba, ale není to jenom Aruba, která to dělá, uvidíte dál, že to dělá spousta velkých hráčů. Nicméně jsou dva základní typy těchto řízených Wi-Fi sítí. A to je takzvané řešení založené na nějakém kontroleru, na nějakém zařízení, který je centrální prvek, přes který vlastně prochází veškerý trafik, veškerá data, která v té síti jsou. To je řešení, které je větší, máte tam lepší samozřejmě správu celého toho řešení, můžete tam připojovat k tomu kontroleru nějaké sondy další, můžete pomocí toho řešit IPS, IDS, vlastně jako ochranu, můžete s tím prostě dělat víc věcí, můžete tam pomocí toho lépe řešit v podstatě to fungování té Wi-Fi, přepínání klientů mezi access pointy a podobně. Jo, tady je to vlastně částečně popsáno, co je. Tady jde o to, že třeba ten trafik mezi access pointem a tím kontrolerem je vždycky šifrovaný a zároveň ten access point, pardon, ten kontroler je stěžení součástí té sítě. No a druhou možností, v tomto případě jednodušší, ale zároveň i levnější, je potom takzvaný jakoby instantní přístup, instant access. Instant access je vlastně možnost, kdy vy nemáte kontroler, ale ty jednotlivé access pointy spolu dokáží komunikovat. A vy vlastně, když takové řešení máte, tak v té architektuře nebo infrastruktuře se ty jednotlivé access pointy mezi sebou komunikují a prohlásí vždycky jeden za nějaký řídící prvek a pomocí tohoto řídícího prvku potom vlastně máte taky centrálně řízenou tu síť. Ale je to určeno pro menší nasazení, nicméně zase spoustě zákazníků a organizací tohle to může sloužit dobře. Záleží vždycky na tom, jaké jsou ty potřeby. Řekneme si samozřejmě dál, co která ta topologie umožňuje v podstatě. Tak.
tady, co se týká vlastně nějakých jednotlivých bodů, co vám umožní to řešení třeba přímo od Aruby, tak to je vlastně vůbec to, že ta kvalitní Wi-Fi síť, ty kvalitní produkty, které vlastně, aby to bylo takzvané podnikové řešení, tak vám umožní to, že budete moc bez problémů se na tu Wi-Fi síť spolehnout, budete moc po ní přenášet video a hlas, budete schopni vlastně používat třeba konkrétně Aruba má optimalizaci pro Microsoftí řešení Lynx, nebo Link, nevím, jak se přesně vyslovuje, takže kdo z vás to používá, tak je tam optimalizace. Má to nějakou optimalizaci speciální pro řešení, které jsou dostupné na Apple zařízeních nebo Mac na Macích, obecně na Apple zařízení, tam konkrétně teda teďka neznám ten protokol, kterého se to týká, nicméně celkově takovéhle řešení umí prioritizovat provoz, umí řídit ten provoz tak, aby určité aplikace dostávaly přednost, aby nebyl problém právě třeba se zpožděním. Umí to, tohleto všechno vlastně už to zařízení umí v sobě. Nemusíte to tam řešit, jsou tam samozřejmě nějaké možnosti nastavení, ale primárně už to nějakým způsobem to zařízení řeší samo. Co je na tom celkově důležité, je i to, že vždycky to nastavení jste schopni poskytnout centrálně, jo, do celé té sítě. To znamená, jestliže potom to spravujete, tak uděláte tu změnu na kontroleru nebo na tom řídícím AP prvku a posíláte to do celé té sítě. Tady je ještě shrnuto vlastně to, co už jsem říkal, že máte buď centralizovaný přístup, to je pomocí toho kontroleru, že máte jeden prvek a pomocí něho přes něj vlastně komunikují veškeré ty access pointy, což je jakoby kvalitnější, robustnější řešení, nebo můžete využít vlastně toho módu instantního, kdy se jeden z těch access pointů, které v té síti máte, prohlásí za vlastně za řídící prvek a potom jakoby komunikuje a vy spravujete tu síť tady přes tenhle ten prvek. No a třetí modem, který je, je jakoby vzdálené připojení. To funguje na tom principu, že vy můžete vzít, to je vlastně věc, kterou má Aruba, nebo řešení, které má Aruba, jmenuje se to Virtual Branch Office. V podstatě vy si vezmete ten access point od Aruby někam, nevím, jedete na nějaký výjezdní zasedání nebo máte nějakou poradu někde mimo firmu, dáte si ho do prostředka, připojíte ho k internetu. On se spojí vlastně pomocí VPN s vaším kontrolerem ve firmě a ty uživatelé, kteří tam jsou, se potom připojují na ten access point a využívají té politiky, kterou vy máte nastavenou vlastně v té firmě. Tady pro tohleto řešení toho remote už ale potřebujete vždycky ten kontroler. Nejde to kombinovat s tím instantním instant AP řešením, kde nemáte ten kontroler. Nicméně je to poměrně zajímavé, protože vlastně když jsou ty pracovníci, kolegové vaši nebo pracovníci mimo firmu, tak mohou vlastně využít tohodle toho a vy jakoby třeba správci toho řešení máte tu správu, máte to centralizováno a můžete de facto řídit tyhle ty přístupy i zvenčí. Tady na obrázku ještě zvýrazněno to, že ten access point je pořád jenom jeden, ať ho využijete v daném řešení nebo v jiném. Samozřejmě těch access pointů je víc typů, to si ještě ukážeme, jsou přímo access pointy, které jsou určeny pro ty mobilní pracovníky nebo skupiny. No a tady potom je na zamyšlení, proč je Wi-Fi lepší a jestli vůbec. V podstatě se jedná o to, že když už budete budovat tu Wi-Fi síť, když už budete budovat tu Wi-Fi síť pro to zařízení mobilní, která si nosí vaši zaměstnanci, externí dodavatelé a podobně,
tak proč tuhle tu síť, která je robustně dostatečně výkonná, nevyužít vlastně i pro ostatní zařízení, která už tam máte v té síti. To znamená, nemusíte potom vůbec řešit nějaké přidávání portů na switchi, protože prostě budete mít ty access pointy, které spotřebují samozřejmě těch portů míň, protože připojují ty uživatele bezdrátově nebo ta jednotlivá zařízení. To znamená, není důvod, proč potom takovouhle síť nevyužívat primárně s veškerými výhodami, které to přináší. No a nyní už přímo k řešení od společnosti Aruba. Tady je asi potřeba říct, že Aruba je jedním, ne úplně lídr, ale jedním z lídrů na trhu v oblasti bezdrátových technologií. Tady vidíte na slajdu vlastně, že se nachází v kvadrantu vizionářů a lídrů společně s Cisco a HP. Takže to se dá, tyhle ty dva dodavatele se nechají prohlásit jako největší konkurenti, plus jsou tam ty ostatní, nevím, které z nich znáte, pro mě třeba jsou ty společnosti jako Ruku, Senterasy, Sameru, poměrně neznámé v našich končinách, ale Cisco a HP známe všichni a oni skutečně mají to portfolio těch Wi-Fi produktů, to znamená, že to, o čem se bavíme, tak nemusí být nutně svázáno jenom s Aruvou, ale můžou to nabízet i ostatní. Na druhou stranu je třeba říct, že ta Aruba je v podstatě společnost, která se věnuje čistě a pouze jenom Wi-Fi LAN sítím a souvisejícím, jako je například správa těch koncových zařízení, o které taky padne dneska řeč, a tím pádem ta specializace tam je a určitě je to i znak určité jakoby kvality, nebo respektive ta kvalita je dána tím, že se věnují skutečně jenom tomu a ničemu jinému. Navíc řešení od Aruby jsou vlastně jakoby používána jinými dodavateli hardware třeba na trhu ve formě OEM, že to prostě přelepí svojí nálepkou. No co se týká referencí společnosti Aruba Networks, tak má zákazníky samozřejmě po celém světě a ve všech možných oblastech. Jejími zákazníky jsou ty největší společnosti na světě. Tady to je jenom příklad, co jsem vzal ze slajdů vlastně, co jsou k dispozici přímo z Aruby. Tady bych asi vypíchnul, že jejich zákazníky je společnost Microsoft, Google, Facebook tady možná chybí, že tady ještě není. No, jsou to prostě ty největší, protože ta Aruba, to řešení, které dodává, tak je opravdu kvalitní a opravdu se na něj můžete spolehnout, že budete mít tu síť vždycky dostupnou pro dostatečný počet zařízení a že budete ji mít taky kvalitně zabezpečenou. Nyní už k samotnému portfoliu. Tady se nebudeme zdržovat u konkrétních modelů a nebudeme tady přímo si říkat ty jejich specifikace. Já bych tady jenom rád nastínil vlastně, co je k dispozici a co vlastně dělá tu Wi-Fi síť, tak jak jsme se o tom bavili, jaké tady ty možnosti jsou. V podstatě se to skládá ze tří částí. Ta první je v podstatě, jsou to ty access pointy, kde je několik druhů access pointů, které mají různý výkon a obslouží různý počet právě těch koncových zařízení. Další součástí jsou ty kontrolery, přes které vlastně celou tu síť řídí, případně Aruba nabízí i vlastní switche, které jsou vybaveny Power over Ethernet a jsou optimalizovány právě pro provoz mezi access pointy a tím kontrolerem a zbytkem sítě. No a v neposlední řadě je samozřejmě potřeba mít k tomu nějaký software, který dokážete celou tu síť řídit, monitorovat a chránit. Jo, takže to je software Airwave, což je správa celé té vaší Wi-Fi sítě. A potom je to software ClearPass, který potom řeší tu správu koncových zařízení, jak jsme se o tom bavili, který řeší model toho Bring Your Own Device, kdy vy pomocí toho můžete řídit přístup těch uživatelů ze svých zařízení.
Tady už jenom potom ty jednotlivé přístupové body, jak vidíte, můžete se podívat vlastně na ty jednotlivé typy, které tady jsou, tak ten rozdíl, který je mezi nimi, je v podstatě, jak jsem říkal, v tom výkonu, takže rychlost, kterou oni jsou schopni maximálně dosáhnout, samozřejmě agregovanou, o tom, jestli jsou, jakoby, jestli tam máte jenom 2,4 GHz nebo 5 GHz možnost přenosu, to znamená single nebo dual radio. A pak je tam vlastně nějaký výkon, možnost připojení externí antény a podobně. V podstatě, když se potom podíváte na nějakou přehledovou tabulku, kterou najdete na arubanetworks.com nebo případně brzy už i na našich webových stránkách v češtině, tak tam uvidíte, že ty access pointy se opravdu skutečně liší jenom v podstatě tím, co zvládnou, to znamená, kolik zvládnou odsloužit koncových zařízení, kolik přes ně je schopno protéct dat. A pak už je to skutečně jenom o tom, jestli 2,4 a 5 GHz nebo oboje. Tady je naznačeno jenom to vlastně, že můžete využít ty access pointy, které jste viděli na předchozím slajdu, právě k tomu, abyste si vybudovali ten instant access. To je ta technologie bez kontroleru. Jaké tady máte výhody? Výhody jsou relativně jasné. Získáte v podstatě řešení podnikové sítě bez toho, aniž byste potřebovali ten kontroler, což má velký dopad na cenu, protože ty kontrolery jsou poměrně drahá zařízení, i když mají svůj význam a samozřejmě ne vždy to lze použít bez kontrolerů. To nasazení je velmi jednoduché. Vy v podstatě jenom připojíte ten access point do sítě a zbytek už se postará to řešení jako takové, což takhle funguje i s tím kontrolerem jako takovým. Jo, takže to je vlastně, když se vrátíme zpátky, tak vy si vyberete kterýkoliv z těch access pointů, co jsou tady k dispozici a zároveň můžete využít už rovnou ten instant access. No, dalším řešením je řešení právě to řízené pomocí kontrolerů. To samozřejmě neznamená, že to instant AP není řízené, to už jsem říkal, že se tam jedno AP prohlásí za řídící prvek a pomocí něho se to potom spravuje, nicméně to řešení, které je kontrolerové, tak tady vidíte nějaké schéma, jakým způsobem to asi funguje. Důležitá část je, že mezi access pointem a kontrolerem je vždycky šifrované spojení, že vy tam můžete řídit nějakou politiku, že jste schopni aktualizovat firmware všech těch access pointů vlastně prostřednictvím jenom toho centrálního prvku. Vy to tam dáte a ten access point už si všechno v podstatě načte potom z toho kontroleru jako takového. Důležitou věc, kterou bych řekl ještě ve spojení s Aruby, je to, že Aruba v podstatě má velmi dlouhou morální životnost těch access pointů, protože ona pro ně vydává dlouhou dobu, nejsem schopen říct přesně, je to 5 až 7 let zhruba, pro ně vydává vlastně aktualizace, takže vy máte 5 až 7 let starý access point, ale máte v něm vlastně ty poslední funkce, které jsou softwarové, takže samozřejmě ten výkon třeba toho access pointu je nižší, protože novější access pointy mají vyšší výkon, nicméně pokud se týká nějakých konkrétních třeba zabezpečení, které jsou na softwarové úrovni, tak tohle to všechno získáte díky tomu, že máte vlastně aktivní nějaké předplatné a podporu na ten kontroler a tohle to potom se vám aktualizují podle toho i ty jednotlivé access pointy. Takže tohle je řešení vlastně řízené, kdy máme jeden prvek centrální, přes který jde veškerý Wi-Fi provoz do zbytku sítě. Výhoda toho řešení je i, že vy nemusíte mít napojení access point přímo na kontroler, ale prostě na úrovni L3, dokonce tuším, nejenom L2, stačí, když té síti je a on už si dokáže potom najít ten kontroler v té síti nebo kontroler ten access point a oni se spolu dokáží spojit a komunikovat a vám se to zobrazí potom jenom v tom softwaru pro centrální správu, v tomhle případě Airwave, a můžete
provádět nastavení, odstavení, aktualizace, kontrolu, monitoring a všechny související administratorské úkony, které jsou potřeba. Tady už se dostáváme ke konkrétním typům těch jednotlivých kontrolérů. Ty kontrolery jako takové, zase opět je to o tom, že ty rozdíly jsou ve výkonu. Software jeden, výkon různý. Máte tady vlastně základní nějakou řadu 600, kde vidíte maxima, kolik access pointů může být připojeno, kolik to zvládá. Tady je ještě remote access points, to znamená, to jsou ty remote office, jak jsme si říkali, že to může jít přes ten jeden kontroler jako takový a máte tam nějakou rychlost, kterou nabízí ten firewall, který uvnitř je. Nejnovější řada je řada 7000, to jsou v podstatě nejvýkonnější kontrolery. Tady ale vidíte, že vy můžete na ten kontroler řady 7000, konkrétně 7240, připojit až 2048 access pointů. Takže to je opravdu velké množství a ten výkon je tam značný na tom. Tady jde zase při tom návrhu toho řešení, při tom dimenzování je potřeba zvážit, jaký výkon potřebujete, kolik těch access pointů reálně budete mít a podle toho vybrat ten konkrétní kontroler. Tady jenom krátká zmínka o tom, jak už jsem říkal, že Aruba má i vlastně svoje switche, které jsou optimalizované pro propojení právě mezi access pointy, respektive mezi těmi koncovými zařízeními a tím kontrolerem. Důležité na tom je, že jsou to Power over Ethernet switche, které umožňují v podstatě napájení těch koncových zařízení, které tuto podporu taky mají. Jsou to, jak vidíte i na obrázku, tak je tady možnost de facto řešit pomocí toho, těch switchů umožňují 802.1x autentizaci. Mají tam zabezpečení, ale tady bych neviděl na tom nic speciálního, protože těch switchů je na trhu celá řada a tady nevidím nějakou velkou přidanou hodnotu těch Aruba switchů, nicméně pokud byste to řešení dělali na zelené louce, tak je to určitě na zvážení udělat takové řešení v rámci jednoho projektu od jednoho dodavatele. Tady už se dostáváme v podstatě k tomu softwaru, který je k tomu dispozici, kterým se to vlastně celé řídí a monitoruje. Takže to je Aruba Airwave. Vy de facto vlastně potom z jednoho bodu vidíte celou tu síť. Vidíte tam zařízení, která jsou připojena. Můžete ty zařízení různě odpojovat, dávat do blacklistu. Můžete to vidět, jak vidíte tady i na nějakém mapovém podkladu. Tohleto řešení umí, když máte třeba tam jakoby schéma budovy, v které ty access pointy máte, tak to umí potom zobrazit vlastně ty access pointy, jak jsou od sebe. Ono to umí podle síly signálu odměřovat vzdálenosti mezi sebou, což se využívá potom i v integračních řešeních, o kterých bude ještě řeč. Jo, takže vy tam můžete vidět, vy tam můžete pomocí toho softwaru vlastně řešit veškerá nastavení, která jsou potřeba, veškeré úkony, které prostě administrátor potřebuje dělat, tak uděláte zase díky tomu, je to centralizované, centrální prvek. Vidíte tam všechno a můžete tam v reálném čase pracovat s těmi jednotlivými prvky v té dané síti. No tady už jak jsem sliboval a bylo to i vlastně uvedeno v programu dnešního webináře, tak Aruba má poměrně nový software, jmenuje se Aruba ClearPass, jedná se o řešení, které bylo akvizováno, nebo respektive je integrováno s akvizovaným řešením, která ta akvizice proběhla relativně nedávno. Jedná se právě o to, že se umožní pomocí tohoto softwaru, který bude dostupný pro mobilní zařízení, tak de facto ten administrátor bude moct řídit potom, které zařízení může potom třeba do které části sítě, bude moct rozhodovat právě o tom,
díky tomu, že například váš zaměstnanec bude moct se přihlásit pod svým uživatelským jménem a heslem, tím pádem bude mít úplně jiná oprávnění v té síti, než nějaký návštěvník, kterému to bude sloužit třeba jako pouze jenom hotspot, jako brána pro připojení do vaší sítě a zase dostane nějakou politiku, jakým způsobem tady může fungovat. Je to důležité i proto, abyste dokázali ta zařízení třeba i na dálku spravovat. Co se týká řešení ClearPass, tak já bych o tom dneska nechtěl mluvit nějak dlouho sále, protože na to připravujeme taky vlastně webinář úplně samostatný na to řešení ClearPass, protože v dnešní době a v souvislosti s tím přibývajícím počtem zařízení a potom i těch zařízení, která nejsou ve vlastnictví společnosti, ale jsou to zařízení těch zaměstnanců, tak proto, aby oni měli možnost vůbec se připojovat do vaší sítě, tak to řešení nabývá na významu a proto uděláme webinář i přímo na tohleto řešení ClearPass. No a tady jenom ve třech bodech zmíněné vlastně jakoby výjimečné vlastnosti Aruby, to znamená, v čem Aruba třeba vyniká oproti ostatním vendorům. Neříkám, že jsou unikátní ty vlastnosti, ale určitě v tomhle tom, co ta Aruba dělá, je Aruba dobrá. A jsou to teda zejména, co se týká Application Aware Technology, tak v češtině by se to nechalo přeložit tak, že vlastně ta síť jako taková, respektive ty prvky, které to řeší, to znamená kontroler a ty access pointy, umí rozpoznat ten provoz, který přes ně teče a na základě toho umí vlastně potom tomu dávat určitou prioritu a říct, co s tím provozem potom dělat, jak ho prioritizovat, nebo naopak, jestli není nutné vlastně to nějak řešit, protože to je třeba jenom nějaký přístup na web a tam není potřeba nějaká optimalizace, protože tam si chvilku počkáte, že jo? Když se vám potom ale v hlasové komunikaci by ztrácely třeba pakety, nebo byly zahazovány, nebo byly právě kvůli nějakému rozdělení, by neměli tu prioritu, tak tam byste to už potom poznali na té kvalitě. A to je důležité v tom, že pokud takovéhle řešení nasadíte, tak to řešení vám zaručí to, že budete mít kvalitní, říká se, uživatelský zážitek, že ten uživatel v podstatě vůbec nepozná, jestli je na kabelu nebo jestli je na Wi-Fi. Bude to pro něj úplně bez problémů všechno dostupné, bude mít kvalitní zvuk, bude mít kvalitní hlas, bude mít prostě to, co potřebuje pro svoji práci, plně k dispozici. Potom důležité je, že tam je integrován, to je to, o čem jsem mluvil před chvilkou, ten přístup podle těch rolí s těmi zařízeními jednotlivými, takže záleží, kdo přistupuje. To je velmi důležité. A potom, že máte vlastně nějakou flexibilitu v té architektuře toho Wi-Fi LAN, protože vy si můžete zvolit buď podnikové řešení založené na kontroleru, anebo řešení, které je bez kontroleru, které je jednodušší, které je levnější, samozřejmě postrádá některé funkce. Hodně důležitým a zajímavým bodem si myslím, že nějaká integrace s řešeními třetích stran, které Aruba umožňuje. Aruba má nějaké API, pomocí kterého se může domlouvat se softwarem třetích stran. Já bych pro dnešek zmínil zejména Ekahau, což je software, který se používá na zjišťování polohy. Tohle je řešení, které budeme a chceme na to taky dělat samostatné webináře, ale tohle je řešení, které je velmi zajímavé pro nemocnice, kde v dnešní době se řeší, že co vlastně třeba s těmi pacienty, které nejsou úplně dobré kondici, nebo případně
aby bylo jasné, kde kdo je. Používá se to podobně, jako jsou RFID, vlastně kódy, které dneska umožňují už tu identifikaci pacientů, tak tohleto řešení umožní třeba zjištění toho, kde ten pacient se konkrétně nachází. Víte, že ten pacient by se třeba neměl zdalovat, tak ale následně ho můžete najít vlastně kde, přesně v budově, v kterém patře a na kterém místě se nachází. Využívá to podobně, jako si mezi sebou dokážou zobrazovat vám na té mapě ty access pointy podle síly signálu. Tak tady má vlastně ten pacient na sobě nějaký náramek, který je schopen ho lokalizovat, jo, v té síti. Jsou tam samozřejmě, není to jenom o Wi-Fi, jsou tam i nějaké podpůrné prvky, ale myslím si, že to je hodně zajímavé řešení, které lze s výhodami v těch nemocnicích použít. Nemusíte lokalizovat samozřejmě jenom pacienty, že můžete pomocí toho lokalizovat i přístroje, jo, pokud máte jeden přístroj třeba ve vaší organizaci a chcete radši vědět, kde se vždycky nachází, můžete i tohleto řešení pro něj využít, protože samozřejmě tady není řešením nějaká GPS lokace, protože jednak není příliš přesná a za druhé, pokud to máte v budově, tak tam můžete mít problém s dostupností signálu GPS. Takže tohle to vlastně vyřeší za vás ta Wi-Fi síť, která je schopná díky právě aproximaci pomocí síly signálu mezi těmi prvky jednotlivými a těmi vysílači, které tam budou třeba na těch konkrétních pacientech, tak dokáže určit jejich polohu. No, to by bylo v podstatě všechno k tomu dnešnímu tématu, co se týká po technické stránce. Je to takový, dalo by se říct, velmi rychlý přehled toho, co je k dispozici, jakým způsobem se vlastně ubírat, když tu Wi-Fi chcete dělat a jaké možnosti vlastně máte dneska k dispozici. Já samozřejmě vám budu schopen, pokud budete mít zájem, udělat nabídku, jsme schopni vám poskytnout zápůjčku tohohle toho řešení a podobně. Já se k tomu ještě dostanu, nicméně tady bych vás rád upozornil na jednu promo akci, která je platná do konce července tohoto roku. Jedná se o nějaké zvýhodnění, kdy vy můžete, když si zakoupíte vlastně kontroler, zakoupíte si k tomu licenci pro určitý počet access pointů, tak můžete nějaké access pointy vlastně získat potom zdarma. Záleží to na typu kontrolerů, je to vidět tady, jak to vidíte na těch jednotlivých tabulkách. A samozřejmě, když budete sledovat stránku oldanygroup.cz/go/promo, tak tam se tyhle ty promo akce budou objevovat. Máme tam aktuální promo akce. Tady ta promo akce tam teda ještě není vystavená, protože jsme to tam ještě nestihli dát, nicméně aktuálně jsou tam promo akce VMware, jsou tam promo akce Veeam, IBM, Dell a dalších partnerů. Takže pokud vás zajímá něco aktuálního, tak najdete to vždycky na této adrese. Co se týká dostupných informací, tak produktové stránky produktů Aruba jsou aktuálně v přípravě, už řešíme jenom nějaké doladění a nějaké korekce. Najdete to následně potom na našem webu oldanygroup.cz/go/aruba, kde budou vlastně všechna řešení od Aruby. Případně navštivte web výrobce arubanetworks.com, tak na této adrese jsou vlastně přímo informace od výrobce. Co se týká našich služeb v oblasti řízených Wi-Fi LAN, tak jak už jsem nastínil, jinak vám můžeme zajistit zápůjčku, ale samozřejmě děláme komplexní služby, takže předprodejní, poprodejní, podpora, konzultace, porada, co by bylo vhodné, analýza celého řešení, návrh řešení, předběžnou kalkulaci, pokud potřebujete do projektu, nebo prostě čistě, abyste vůbec věděli, jestli takové řešení u vás má nějakou šanci, nabídku, zadávací dokumentaci, to znamená přípravu těch technických specifikací do výběrového řízení. Pokud budete potřebovat udělat pilotní projekt, to třeba souvisí i s tou zápůjčkou, není problém. Dodávku, implementaci, zaškolení. A následně, pokud byste potřebovali pomoc i se správou, pokud byste potřebovali pomoc s integrací dalších řešení, můžete se na nás obrátit. Samozřejmě neděláme všechno jenom sami, spolupracujeme s distributorem, který je k dispozici v České republice a s týmem Aruby.
Tak potom bych vás rád upozornil na možnost zaregistrování se do našeho newsletteru. Nechceme vás samozřejmě bombardovat e-maily, které nechcete. Jde o to, že si můžete zvolit konkrétní oblast, například týkající se webinářů, a budete dostávat informace jenom o probíhajících webinářích, které připravujeme. Případně, pokud chcete dostávat informace o promo akcích, zaškrtněte si informační newsletter. Můžete se z toho newsletteru kdykoliv odhlásit. Je to pouze na vás. Můžete si potom i upravit ty jednotlivé oblasti, ty tematické okruhy, které chcete dostávat, tak, abyste nedostávali třeba to, co nechcete. Snažíme se posílat ten mailing tak dvakrát, třikrát do měsíce, takže není to nic náročného, nikdy ani to ne. Jo, to jsou opravdu nějaká maxima, většinou, když jsou nové promo akce nebo něco o produktech. Slíbil jsem vám něco navíc, nevím, jestli to víte, ale Microsoft ohlásil na 8.4.2014 konec podpory Microsoft Windows XP a Office 2003, což znamená, že od tohoto data se nebudou vydávat bezpečnostní záplaty, budou ty bezpečnostní záplaty k dispozici pouze pro zákazníky se s určitou supportní smlouvou přímo jakoby podepsanou s Microsoftem. Ale to je jenom opravdu pro ty velké organizace. Takže předpokládá se, že následně, až přestanou být vydávány aktualizace, tak se budou zneužívat chyby systému, které tam jsou, nebo které se následně objeví. To znamená, že je lepší se na to připravit a přejít k nějakému novějšímu systému, jako je Windows 7 nebo rovnou Windows 8. Pokud byste s tím chtěli pomoct, jak po technickém řešení, to znamená třeba nemusíte kupovat nové počítače, je možnost tady využít nějaké virtualizace desktopů, je možné využít terminálových služeb a samozřejmě jsou tady i další možnosti. Případně můžete zavést koncept Bring Your Own Device do vaší společnosti a používat potom zařízení, která si přinesou vaši zaměstnanci, vaši uživatelé. Pokud byste potřebovali s tím pomoct, udělat jak návrh technického řešení, tak případně nějakou nabídku, neváhejte se na nás obrátit, rádi vám s tím pomůžeme. Co se týká dalších webinářů, tak dneska dopoledne proběhl druhý týkající se novinek ve Veeam Backup and Replication verze 7, ale připravujeme na poslední týden v červnu a potom někdy v červenci, v srpnu, až se bude blížit vydání, tak znova opakování, protože tam jsou důležité informace o novinkách. Dnešní webinář budeme také opakovat, budeme, předpokládám, že taky někdy ke konci června budeme připravovat, jak už jsem říkal, přímo na ten ClearPass. Budeme dělat nějaký webinář, budeme dělat i webinář, který bude více technický, to znamená, bude zaměřený na opravdu potom nějaké komplexní řešení té Wi-Fi sítě, nějaké příklady budou uvedeny. Taky chystáme pro vás na červen až srpen webinář, který se bude týkat ochrany firemních sítí za pomocí firewallu nové generace. Tohleto téma částečně souvisí vlastně i s tou Wi-Fi LAN, protože existují i taková zařízení, například od Dellu, Dell SonicWall, což je primárně řešení právě firewallu nové generace, ale umožňuje i možnost té řízené Wi-Fi sítě. Takže o tomhle tématu budeme taky dělat webinář a myslím si, že to je poměrně zajímavé i v kontextu Wi-Fi LAN, co jsme se bavili dnes. Tohle to už je poslední slide. Já bych vám tímhle poděkoval za pozornost a rád bych vás upozornil na kontakty. Jednak můžete kontaktovat přímo mě telefonem nebo e-mailem. Pokud chcete dostávat informace podobné, které chodí mailingu, dáváme je tam trochu častěji, zhruba dvakrát až třikrát týdně. Posíláme informace na sociální sítě, tak můžete nás následovat na Twitteru, případně si nás přidat na Facebook. Zase není problém kdykoliv toto zrušit, pokud by vám přišlo, že těch informací je mnoho, ale skutečně se snažíme dělat to nějak s rozumem. Já bych vám pro teďka poděkoval za pozornost. Za chvíli vypnu nahrávání
Nicméně budu tady ještě nějakou dobu k dispozici pro vaše dotazy, takže pokud byste se chtěli na cokoliv zeptat, ptejte se nyní, případně mi napište a můžeme se pobavit o možnostech, které máme a co bychom pro vás mohli v oblasti Wi-Fi, LAN sítí nebo v čemkoliv jiném udělat. Děkuji za pozornost.